Dobrý večer, děkuju. To jsem opravdu rád. Původně, jak říkal Robert, tady měl být David, ale toho spátila nějaká zákeřná nemoc, takže nemohla ani stát z postele, takže mi včera večer radostně oznámil, že bych tady měl vystoupit za něj. Takže autor prezentace je David a já doufám, že budu adekvátní náhrada za něho a budu se to snažit tady zodpovědně vám všechno odříkat. Takže podzimní novinky ve Spliku jsou dvě. První. Já nevím, co je tak smíchu. Možná jsem nepochopil vtip. Rozšířená volná shoda. Dřív, než to tady jsem to tady jako chtěl říct, tak se to objevilo dneska dopoledne na Twitteru, nebo odpoledne. Nevím teda, jako jestli máme někde v kanceláři štěnice, nebo jakým způsobem se to tam dostalo. Takové malé intro k tomu projektu. My jsme ho vlastně už po třetí vzkřísili. Ten projekt už byl vždycky skoro hotový, ale vlastně nikdy jsme ho nenasadili. A teďka už je krátce před spuštěním. A my jsme vlastně z předvčerejška na včerejšek provedli nějakou konverzi v účtech. Já doufám, že jste to vůbec nepoznali. Jediné, co můžete zaregistrovat, je to, že se vám klíčové slova řadí trošičku jinak, když se řadíte podle názvu. Celé to bylo založené na tom, že vlastně o rozšířené volné shody začíná fungovat Operátor Plus. Není to nic nového, všichni to znáte od konkurence, vlastně jsme udělali to samé. Jak to funguje? Zase jsem nepochopil vtip. Jak to funguje? Dotaz televize Samsung. Rozšíření může být v rozšířené volné shodě takové, jako tam máte napsané. To znamená, na dotaz nebo slovo Samsung se může nahradit v tomto případě jinýma značkama. A kandidáti budou ti, co jsou vlevo. To znamená, že standardní volná shoda teďka začne fungovat jako rozšířená volná shoda a když budete mít ten operátor plus, tak ten vlastně zablokuje to slovo, aby se nevydávalo v té rozšířené volné shodě. Takže jak říkám, nic nového, to asi všichni znáte. Takové shrnutí, přibývá operátor plus, ti, kteří ho mají naimportovaný z AdWords, tak teďka, nebo ve chvíli, když spustíme test s vybranými účty, tak vám začne fungovat. Jak říkám, kompatibilní export, import, všechno by mělo fungovat tak, jak znáte. A slibujeme si od toho, že rozšířená volná shoda zahustí více tu aukci. Je tady třeba říct, že my jsme k rozšířené volné shodě museli dozrát. Protože není vůbec jednoduché zaměňovat klíčové slova a dávat tam nějaké inzeráty. My jsme si teďka už dost jistí tím, že dokážeme inzeráty, které spouštějí trošičku jiné klíčové slova a které nejsou správné, vyfiltrovat a dát tam ty správné, které vám přivedou to správné publikum. Takže máte potenciál získání nových zákazníků. A v říjnu začínáme slavnostně testovat s vybranými klienty. Vybírat je bude David Valachovský, samozřejmě po konzultaci s váma, s agenturama, nevím přesně, jaký klíč zvolí, takže se můžete na to těšit. A kdybyste potřebovali k tomu více informací, tak jsou tady dneska se mnou vlastně všichni produkt manažeři, kteří pracují na Espliku a Martin Lohner, který sedí vzadu, tam je za to zodpovědný, tak vám to může zodpovědět, jakýkoliv dotaz vám může zodpovědět. Tak jdeme dál. Kombinovaná reklama. Co to je? Reklama na homepage vypadá nějak takto teďka. Ať je to ve feedu, nebo je to přirozeně ve feedu. A vidíte, že to není úplně jako ideální stav. Toho textu je tam dost málo a ten obrázek je vlastně screenshot té cílové URL, kam ta reklama míří. A my bychom chtěli, aby to vypadalo nějak takhle.
aby tam toho textu bylo víc, aby si klient mohl vložit k tomu i svůj vlastní obrázek, a právě proto jsme udělali kombinovanou reklamu. V účtu by to mělo vypadat nějak takhle, my jsme vlastně předělali kompletně celý wizard vytváření inzerátů, za to zase může Zdeněk Líbal, já ho nevidím teďka, kde tady je? Nahoře, takže kdybyste se ho chtěli zeptat, můžete se ho zeptat. Tady, jak je vidět, tak kombinovaná reklama má nějaké atributy, k těm se dostanu později, a má až 3 obrázky, které tam můžete nahrát. Tady máme ty atributy. Jsou to vlastně 3 obrázky, které už po vás nebudeme chtít vkládat v tom klasickém formátu výška, šířka, přesně určený rozměr, ale budeme chtít, abyste nám vložili 3 obrázky v určitém poměru stran. Ty poměry jsou taky asi povědomé. 1:90, 1:1 a pak jsou 1:1. Pak to tady má nějaké texty, popisky a takové klasické věci na měření. Tak, aby se vám to lépe vkládalo, tak jsme připravili na webovce novou komponentu v tom zakládání inzerátu. Ta se jmenuje knihovna reklam. Nejedná se o nic jiného, než o klasický výpis již vložených reklam, kde si vlastně můžete zafiltrovat, ať už na účet, na kampaň, na sestavu, pěkně reklamy, které už máte vložené tady, a označíte si to checkboxem, dáte použít a ono se vám to skopíruje do záložky a vy to můžete rovnou založit. Vyplní se vám formulář a vy to můžete rovnou založit tady čedlíkem, přidat další reklamy. Můžu tam rychlý dotaz? Mě napadá knihovna, filtrování, spousta reklam, banery a tak dále. Co třeba štítky a možnost si ty banery a ty reklamy označit nějakým parametrem, než jenom názvem toho slovu? Nejsem tam. Na co to všechno míří? Poslední dobou se nám tady hrozně rozmáhá takzvaná nativní reklama, formát, který je přirozený v toku informací obsahových webů, je nerušen, takový nerušící a přirozený, proto nativní, že jo. Z výzkumu, který máme k dispozici, nám vyplývá, že nativní reklama má o 25, že na nativní reklamu se podívá o 25% víc lidí, než na klasický banner. Je to zajímavější, a lidi v tom nevidí na první pohled tu reklamu. 32% by oproti banneru, kde je to 19%, tuto reklamu dokonce i sdílelo se svými přáteli. A to, co vás asi hodně zajímá, je konverze o 18% lepší konverzní poměr u nativní reklamy. Ale pozor na to, nativní inzerát není úplně to samé, co banner. Je třeba s tím pracovat trošičku jinak. Tady mám příklad ze Zonky, kde nahoře máme reklamu, která je dělaná stylem klasického banneru, to znamená, něco jsme tam dali, něco jsme tam napsali a ono to nějak bude fungovat. A má to nějaké CTR-ko a dole je vlastně ta samá reklama, tím samým formátem, jenom je to udělané takovým jako přirozenějším dojmem, že to na první pohled daleko víc zapadá do textu toku těch informací na stránce. A s takovým inzerátem potom jste schopni dosáhnout daleko lepších výsledků. Je třeba na to myslet. Tak, nativní reklama máme i na všech obsahových webech, nejenom seznam homepage, ale i seznam zprávy, novinky sport pro ženy, přes feed se můžete dostat i na iDnes. Mám tam napsáno Aukro, to je třeba i pro mě novinka a přibydou určitě další. Tak, co udělat pro to, aby to fungovalo a aby to bylo nejlepší? Připravte si loga, obrázky,
Když to spustíte, ať to všechno máte, ještě byste se mohli zeptat, jestli vám to něco nápadně nepřipomíná u konkurence. Ano, je to úplně to samé, co responsivní formát. Tak, no. Dřív, ten, kdo nasadí dřív, vyhráváš, no samozřejmě. Strategie. Bylo by dobré se zatím zamyslet a když toho uživatele odvedete z toku těch informací na tom webu, tak byste mu měli nabídnout na tom vašem webu, blogu nebo cokoliv to jiného, taky nějaký kvalitní obsah, aby to bylo opravdu nativní. A pak si ho prostě nějak zpracovat. A zkoušíme v říjnu 2017. Myslím si, že to bude po nějakém krátkém testu velice rychle venku, takže určitě stihneme letošní vánoční sezónu. A to je autor prezentace, který leží v posteli a určitě se hodně těší, až se s vámi zase setká někdy. Takže to je hodně všechno. Děkuju. Děkuju, ale ještě, než pustím třeba pár otázek z publika, tak se zeptám na tu modifikovanou volnou spodu. Máte nějakou představu, kdy půjde do ostrýho provozu? No, ono to je dost citlivá věc. My vlastně jdeme s testem, budeme s testem po pár účtech a to rozšiřování jsme v první vlně zvolili takové nemoc agresivní, jo? Takže se krmivo pro kočky, nebo granule pro psy, jo, prostě takhle si tam s tím hraje, přesně ty značky, jo, a jako nechceme zacházet do úplně na první pohled nesouvisejících dotazů, chtěli bychom to udržet v nějakém uzavřeném objemu toho rozšiřování, takže až budeme spokojení s tím, že to opravdu funguje, je to kvalitní, nekazí to konverzní poměr, tak v tu chvíli budeme spouštět na ostrost. Předpokládám, že nějaký termín ostrého provozu spuštění bude předem oznámený, abychom se dokázali připravit. Určitě. Nebo pak ten den spuštění budeme všichni plašit a budeme pluskovat všechny slova. No tak já věřím, že spousta lidí už to opluskované mají, jenom jim to začne, ty pluska jim začnou fungovat. Protože pokud naimportovali AdWords, tak tam ty pluska zůstaly. Jenom ty slova, které vlastně jsou naimportované do spliku, vlastně neběží. Jo? Ty pluska prostě, tam ty pluska nikdo nehledá v těch dotazech. Takže oni vlastně neběží. Má někdo otázky z publika? Já bych se chtěl zeptat na ten import, protože já nevím, jestli jsem to dobře pochopil, ale pokud teďka naimportuju modifikátory, tak se mi převedou na volnou shodu z kliku. To znamená, no teďka, jak to bude fungovat, ten import ve chvíli, kdy se to přepne na tu volnou? Tak teďka import funguje tak, teda do včerejšího večera vlastně se import naimportoval tak, že když jsem měl něco s pluskem, tak to plusko bylo součástí toho slova a když někdo to s tím pluskem nehledal, tak se to prostě nevydávalo, to znamená to slovo stálo. My jsme si vlastně teďka ty pluska našli v těch všech účtech, označili jsme si je a teďka s tím fungujeme už jako se standardním operátorem. A ve chvíli, když vlastně zapneme tu volnou schodu buď doloženě cíleně na některé účty nebo plošně na všechny, tak to začne fungovat. Je to ta odpověď, kterou... Ne. Protože já nepoužívám volnou zhodu, importuji modifikátor a teď se mi převádí v S-kliku na volnou zhodu. Takže já pluska nemám teďka v účtu. A pokud bych je tam chtěl dostat zpětně, pokud bych převáděl a migroval ten účet, tak to pro mě znamená vlastně znovu tam natahovat ty pluska. Proto se na to vlastně ptám, protože já je tam teď v účtu nemám. Když je tam nemáte, tak vám to vlastně bude fungovat jako rozšířená volná schoda ty dotazy. Po tom spuštění. A můžu ještě, když máte mikrofon, už opak Robertovi vrátím.
Já ještě k těm importům, ta druhá věc vlastně u té nativní reklamy, jestli budou fungovat zase importy, protože určitě ta konkurence... 100% kompatibilita tam bude, včetně obrázků, včetně všech textů, včetně všech měřících šablon a tak dále, bude tam všechno, 100% kompatibilita. Tak, děkuju. Ještě jedna otázka? Někdo? Jedna, dva, tři. Nikdo. Zase klasicky po skončení otázky osobní a myslím, že těch otázek budeme mít asi hodně, takže potom. Děkuji moc. Díky moc.